Dneska je to lidi už opravdu fakt naposledy, co budem dneska rybařit. Sice mi teďko chybělo jenom chytit jenom nějakou jednu podělanou rybu, a aby se mi právě odemkl poslední boss, ale nebojte se, já už jsem ji chytil, takže dneska jdeme na 3 obří rybí bose. Já už to vidím, že to zase podělám, no pojďme se o to vrnout. Čus se Švedejka, dneska už Švedejka zase dalšího pokračování Seaside Story. Dneska lidi, jak jsem říkal, právě půjdeme už na ty poslední 3 velký bose, který v této hře jsou. Já jsem osobně dost zvědavý, jaký to reálně bude, protože hej, jako trošku se toho trošičku jako bojím, no. Ale uvidíme tak či tak, já tady musím ještě samozřejmě submitnout jednu teda rybu, protože právě jedna mi jako by chyběla, mě právě chyběla makryla, což je v podstatě tady tato, ta mini rybička. A v podstatě tím pádem se mi teda otevírá už konečně i portál, i tady v této lokaci, v tom biomu. No a následečko dáčku teda odemkli teda právě 3 velký bosové. Tady v této lokaci se nám odemkl Glowspine, tady v této lokaci se nám odemkl co? Moonwake, nebo vůbec nevím, co to kámo, co je, co to sakra jako je. A pak se mi tady odemkl ještě poslední Copperjaw, což je podle mě nějaký velký, asi nejspíš žralok, nevím. Tak či tak dneska hlavně bychom měli mít i docela dost peněz na to, abychom teda i si koupili většinu věcí právě na tom našem ostrově, takže doufám, že se mi to podaří, protože jako fakt se na to těším, jak to tam bude kompletně hotový. A uvidíme, jak to dneska dopadne. Doufám, že vám videjko bude líbit, lidi, je to poslední díl z téhleté minisérie. Mně se to strašně líbilo, prostě chytání ryb v Minecraftu. Takže určitě nezapomeňte lidi hodit like, každý like mě podpoří, budu za to strašně moc rád za každý like, takže hoďte je tam. Jdem si ještě ale na začátek teda pročíst jakoby nějaký informace ohledně těch bossů, protože každý ten boss má svoje vlastní určitý jako statistiky, kdy se může spavnout a kdy ne. Třeba tady tenhle ten Copperjaw, je tady napsáno, že za toho Copperjaw tady není vůbec nic, ty kráso čumem, to je docela zajímavý, ale právě tenhle ten, jak on že se jmenuje, Glowspore, je tady u něj napsáno, že ho nemůžete vidět prostě nikdy v životě ve dne, takže vždycky ho musíte chytat v noci, což je docela zajímavý. A co tady ten třetí, tenhle ten Moonwake, jak to je tady s ním? No, tak je tam teda vůbec o něm nic nejde, takže jsem na toho opravdu reálně zvědavý, jak se nám to dneska podaří. Pojďme se do toho vrhnout, prostě jdeme do lodi a já se ještě v rychlosti akorát kouknu možná na ten náš ostrov, anebo bychom si rovnou mohli vzít asi nebo koupit právě nějakou návnadu, protože si myslím, že by to možná mohlo být fajn, kdybychom právě nějakou velkou návnadu, tu nejlepší návnadu, právě koupili a rovnou bychom šli prostě na toho nejlepšího, největšího, co to vůbec by mohlo být, jo. Jenže on tady není, takže to je docela divný. Asi si tím pádem nic nekoupím, no tak pojďme to tím pádem zkusit aspoň jako normálně. Pokud to normálně nepůjde, tak si budu muset fakt koupit ty návnady, jenom toho týpka budu muset najít. No, tak pojďme tady krásně na stranu. Myslím si, že zrovna ječko jedu právě do toho místa, kde potřebuju, aby byla noc, takže já potřebuju teda noc. V tom případě pojďme asi tím pádem teďko nejdřív do tohohle reefu, do toho, do té lokace, kde jsou právě jakoby všude ty chaluhy a podobně. A tam bych teda zkusil teda něco chytnout. Samozřejmě, nejdřív musíme chytnout úplně tu největší rybu, kterou tam vůbec můžeme chytnout. A potom se nám tam teda asi nejspíš spavne ten největší, co může být. Prostě ten největší boss. Kámo, já jsem na to tak strašně zvědavý, jako já už úplně to totálně vím, že to bude úplně totálně šíleně obří ryba, a jako že to bude v hajzlu, jako hele, uvidíme. Nicméně, tady teda začínám teda chytat, samozřejmě začneme od těch nejmenších, takže máme tady kvídlo mrňouse, ano, paráda, tady máme ještě většího, ano, samozřejmě tady teda je tohle ten kelp, jo, ta obří ryba, a necháme to tam takhle krásně teda plout, no, prostě necháme to tam, protože v tuhle tu chvíli já musím prostě fakt jenom vyčkávat, aby se mi chytla ještě ta větší ryba. A pak už jenom stačí vyčkávat, aby se spavnul ten největší. Kámo, já ho vidím! Oh, to je šíleně obří! To si děláš srandu, kámo! Co to je? Já jsem doma vlezl právě sám o sobě do vody, protože jsem si říkal, že třeba ho uvidím, jo, třeba se mi někde ukáže. Wow! Takováhle obří ryba, to si ze mě děláš srandu! Tak ty krása, tak ten je obří jak svin. Jenom teďko potřebuji teda, aby tady ten se teda nechal chytit právě teda nějakou tou větší rybu. A jsme v cajku, jo. Třeba tady ten gupy, myslím, že tady ten. Ha, kámo, yes, pojď, potřebuji už, aby se chtěla ta obří ryba, mám to. Dělej, chyce na ní. Dělej, počkej, já tam k němu teda dopluju, nějak ho obeplujem, aby v podstatě jakoby se nechal chytit na to a bude to v cajku. Rychle, pojď, potřebuji, aby se chytil na tuhle toho velkého žraloka. To bude v cajku, já tomu věřím, on se nechá chytnout. Hele, jde po něm, pojď, dělej, on už musel teďko vyskočit.
chytit, že jo, děláš si zimě legraci, dělej, chyť se, nech se chytit. Kámo, co to je za rybu, co to je šílený, kámo, F1, kámo, kámo, wow, pojď, chytni se, prosím, řekněme, že to vyjde, řekněme, že to vyjde, kámo, proč se nechceš chytit do hajzlu, oh, yes, mamo, Yes, kámo, ten je obří, to je pes šílený, počkej si, a teď pojď, ano, musíme si ho pomalu, ale jistě prostě přitáhnout, okej, okay, nesmím to hlavně přerušit to lano, nebo nesmím ho zničit, v pohodě, tak a teď pojď, počkej si, už má co je, joha, dobrý, už jsem si pár říkal, co se sakra stalo, pojď, dobrý, vyčkej, už to máme, už to jako za chviličku je náš, já tomu věřím, kámo, za jej dostanu, to pes šílený, dělej, pojď, ti věřím, kámo, ty půjdeš ke mně, ti říkám, že půjdeš. Kámo, zase měl tam spánek a prostě najednou z ničeho nic prostě zdrhnul. Prostě dělej ze mě legraci, kámo, to musíme dát. Dělej, teď jsem ho trošičku přitáhl. No, dobrý. Tak a vyčkej, tak. Takový kousíček už jenom. Mám ho! Copper Joe, yeah, mám ho lidi, takže toho největšího tady z tohohle biomu už tuhle tu chvíli mám, no já jsem nadšenej, dobré, v tom případě, dám koukám nějak blbnou ryby, v tom případě já jdu rychle dát k mý lodi a jedeme do jiného biomu, protože musíme chytit i ty ostatní, jakož je teďko fakt jako tma, tak já bych možná využil právě toho, že bychom teda šli do toho biomu, kde potřebujeme právě mít tu noc, takže jdem se do toho vrhnout, já teďko koukám, kde máme jakoby měsíc, někde vidět, protože já ho třeba jako, jo, on je přímo nad náma, takže to bych měl jako ještě relativně jako stíhat. Yes, jsme teda na Rifty Driftu a mě stačí, když mám dáčko tady někde jako přistanu, nic víc, počkej, kde máme tady to je, hej, stačí, když budu tady u tohohle majáku a začneme teda jako chytat. No a samozřejmě potom bych to udělal úplně právě tím stejným stylem, jako jsme to dělali právě před chviličkou, že bych potom vlezl do lodi, že bych vlezl do vody a že bych pomalu, ale jistě prostě čekal, oh, tamhle, ten super, tam, on tam zrovna je automaticky, no tak to je cool, kámo, tak doufám, že se mi to teda reálně podaří, ty krásahle. Jeden, ano, kdo bude další? Tak pojď, papání, druhé, jasně, to je perotfiška, co by dal? Kdo přijde další? Kdo si ho spolkne? Tamhle, jak tam je obří, kámo, to je nádherný, to je nádherný, sakra, ale já potřebuji, aby si ho někdo chytl, kámo, protože to prostě, jak to mám sakra jako udělat, prostě nikdo potom nechce jít. Ale super, už se mi chytil také hezky větší, takže já asi nejspíš půjdu právě teďko teda potom, wow, po té obří rybě. Ale já jsem teda očekával, že to právě ta ryba právě půjde, právě po tomhle tom, ale evidentně po něm nejde. Tak jak to udělám, protože já v tuto chvíli teda vůbec třeba nevím, jak to rádi jinak udělat. Já si myslím, že možná po ní půjde, hele, čište na to. Musíme prostě chviličku počkat, musíme počkat, nebo ještě potřebuji někoho, já si fakt nejsem jistý, spíš to vypadá na to, že právě ještě potřebuji něco, co by se na to chytlo, ale já nevím co. Tady je ta obří ryba, rychle, dělej, sežer si tu moji miniaturní rybičku a potom půjdeme tam na toho obra. Dělej, hele, pojď sem, tady, dělej, seber si ho, sežer si ho, dělej. Skvělý, máme tu větší rybu a teďko jdu rychle tam na tu naší obří a to by mělo být v pohodě, já teda aspoň v to doufám, rychle, musíme teďko se přesunout sem a nabídnout jí právě tu naší rybičku jako hezkou obří. Má je teda docela daleko, takže ještě, jde po ní, ne, já byl moc daleko, ne. Tak konečně jsem chytil nějakou jako větší rybu, fakt jak já jsem tady plaval dobrých 5 minut, možná 10. Jsem tady plaval do kolečka a vůbec to nešlo. Nice, pojď. Ano, tak a mám konečně tu obří rybu, už ji mám hezky na prutu, už ke mně hezky půjde, ona vypadá takový výklad víc klidnější, že by to mohlo jít rychleji než v tom minulém případě, takže to by mohlo být velmi dobré. Pojď, ještě kousek. No tak, neházej sebou, dělej, a ještě kousek, sakra, no tak, pojď, neházej sebou, no hezky spinkej, ale, teďko mi docela dost drhá, to se mi nelíbí, tak vždycky musím jenom dvakrát kliknout, dvakrát natáhnout a ona vždycky potom půjde ke mně, bych řekl, hele, dobrý, zatím je to v cajku, natahuju to, co to jde, jo, snažím se, sakra, teď jsem to podělal zas, parádička, už je fakt blízko, dělej, no tak, já ti věřím, ty ke mně půjdeš, ti říkám, mami, Moonwake, pěkně, no počkej, ale to je Moonwake, já myslel, že právě v
tomhletom biomu by měla být právě ryba, která potřebuje noc. To mi chceš říct, že teprve teďko právě budu muset jít právě na rybu, kterou potřebuje noc? Ježišmarja, to abych si počkal do noci, tyjo. Problém je tady v žádnom Crystal Melody, že bohužel tady teda jako moc nemůžu nějak experimentovat s tím, že bych tady plaval jak dement, jo. Takže já budu opravdu muset chytat to tady všechno tady a tajně doufat v to, že prostě doma ta ryba se tady spavne někde blízko mě, protože jestli to nedám takhle, tak to jsme úplně totálně vřití, hele, dáme větší ryba, děkuju. Teďko potřebuji ještě nějakou větší, aby se jí teda chytla, jo, taková ta opravdu tmavá, no a na to fakt asi potřebuji taky jako asi noc. Oh, tamhle je lidi, vidíte jí? Ta je mega hustá, počkej, já ji tam viděl, počkej, teď potřebuji, aby teda chytla to, jak si se na tohle tu rybičku nějaká jako větší, což snad jako doufám, že tak velký problém teda jako nebude, jo, ale nevidím teda žádnou jako rybu, která by se k ní hnala, což je fakt naprd, ale byla tam, tam je hlavní, že se už konečně spavnula, jo, ale nevidím jí teďko, nevidím jí, sakra, to je hodně špatný. Yes, konečně chytla větší, takže paráda, no a teďko už jen potřebujeme, aby chytla ta největší, co vůbec by mohla, ty krásy, jenže teda už začíná den, to je nejvíc naprd, kámo, já nevím, kde ta ryba je, tepe, to ta nejšílenější. Sláva lidi, po dobrých asi 15 minutách konečně mám chycenou větší rybu a už potřebuji jenom chytit tady tohle obra, aby jsme to měli hotový. Já má, nevím, jako mě přijde, už prostě nemám ani štěstí na to, co mám dělat vlastně, ani nevím, protože lidi, bez srandy, já už to točím teďko 40 minut a je to šílený, už to tak otravný a pojď kámo, teď ke mně musíš jít, dělej. Ti říkám, že na 100% teďko já se tě nezbavím, no takhle, ty se mě nezbavíš, prostě ty musíš jít ke mně. Ti říkám, že půjdeš a dělej, ty prostě půjdeš. No sláva, konečně jsme chytili tady tohle Glowspina. Já letím rychle domů, nebo domů, jdeme to rychle do toho muzea a jdu rovnou teda prodat i tady právě tyhle ty ryby všechno a jdeme skoupit celý teda ostrov, protože už to chci mít všechno za sebou a nemám vůbec čas, už musím být za chviličku někde úplně totálně jinde a prostě ta hra mi to vůbec nedovoluje, prostě už to chci mít rychle z krku. Tak šup, dej do toho akvárka, dobrýho, submit fish a je to tam, you've gone above and beyond anything I've ever dreamed, jasně. You will find it out by the docks. Počkej, dostal jsem možná něco novýho. Takže novej ten design na loď jsem možná dostal, no tak to je mega cool, hej, to se mi hodně líbí. Jestli jsem dostal novej design na loď, hej, to by bylo dobré. Takže Marina jí má, jo, což je toho, to je koralína, to ne. Tak to bude nejspíš někde tady, jasně. Tady máme doky, Marlina, jasně. A co teď, jako počkej. Nevím, prostě něco tam prostě neustále mele, ale vlastně nedá. Dává to vůbec logiku, takže hele, nebudu si teďka tady s tím zabývat, pojďme ještě v rychlosti teda vyřešit právě tady nahoře nějaké jako ty věci, aby jsme to, jak to říct, aby jsme si dodělali ten ostrov, možná jestli náhodou to nebude tady v těch blueprintech, těžko říct, jestli to tady třeba náhodou nebude, ne, není to tady, takže nevadí, škoda, ještě v rychlosti prodám teda všechny tyhle ty ryby, protože samozřejmě z toho aspoň dostaneme hromadu peněz, takže to se samozřejmě taky jako všechno ještě hodí, máme teda jako hodně peněz, takže pojďme rychlosti nahoru. Jdem to tady teda vylepšit a jdem koupit kompletně všechno. Takže tyhle dvě věci mám, gazebo, nazdar a cave upgrade, kam vůbec ani nevím, kde to sakra je, vypadá to teda, že jsme koupili úplně kompletně všechno. Gazebo vůbec nevím, kde je, to teda vůbec teďko fakt nevím, to se mi tady teda vůbec třeba ani neukazuje, že bych to tady něco jako někde měl, to by mělo být tamhle, počkej, co to je? Možná, že by? To je, jo, to je to gazebo, jasně. Ok, gazebo upgraded, jo, perfect spot to sights. Use your new spyglass to scope out fishing spots. Jasně, odsud můžeme teda koukat jako na nějaký jiný fishing spoty. A kejvka je tady! Ok, you hear a mysterious shattering around. Oh, co to je za obřího kraba? Kámo, co to je, kámo? To si jako úplně krásně můžu vyfotit aspoň. Ale to je, co chceš tady? Congratulations, creature, let us commence communication. What? Ježma, climb abroad my cousins, cables and I will cross. Počkej, ne. Chceš mi říct, já na ně můžu jezdit? To si děláš srandu. Oh, počkej, že to je jako moje nová loď, jo, chceš mi říct, že tak to je, kámo, tak to je divný. Ale mega, v tom případě můžeme jezdit tady na krabovi, Ježíši Kriste. Nice, krab jmenem Coconut. Hele, nicméně, tak či tak lidi, toto je všechno z té mapy, protože jsme zde všechno odemkli, všechno jsme udělali, všechny ryby jsme kompletně chytili, já jsem spokojený, máme kompletně všechno hotový a já teď jdu rychle pryč, protože už musím někde být někde jinde, takže jo. Uvidíme se, když
když tak někdy příště u dalšího Minecraftového videjka, nebo nějaký jiný zase Minecraftový série, minisérie, no chápem se, a zatím se mějte. Zatím, čus.